To je patina, viď? To je. Benzín? To má starter? Ne, ty ale podívej toho starého benzínu. Dal to plný aspoň. Hmm. Tři čtvrtě nejhorší varianta. To bude dobrý, tam, ale... Tam máš sejtko. Mám. Baterka nedobytá. Musím nějaký olej si vzít sebou. Nacupovat. Ty do toho to vůbec nějak... Nějak se mu nechce, tyhle, tomu plováku. Už ho neslyším. Zaseklej. Jo, už. Tyhle, ten karburátor nebyl vyndovaný tak 5 let. Svíčka taky ne. Chtělo by to pročistit. Ale vypadá to, že karburátor je plný. Měkký. Rychlost. Dobrý, ne? Co? Až na ty brutální vibrace. To je těžká patina, ty vole. ČZ Klub Mikulášovice. Dobrý. Neuchází? Ne, to v pořádku. Je tam asi 40 let stará guma. To víc. Nevím, jestli je tady nějaký dot, ale... Jelikož je to Barum Čechoslovakaj. Bantam. Tak už to něco pamatuje. To určitě. 12x4 rozměr.
No jo. Úplně v pohodě. Úplně. Zvůlí. Která bude naklepaný pěkně. Kolem ještě nějaký nálka. Velký Šenov, velkého Šenova přímo do Prstínku, starý Přečan, kde na začátku velký Přečan odbočíme doleva přes Čípku z ní do Šubnova. Ve Šubnově přijedeme na náměstí, kde na náměstí odbočíme doleva a pojedeme až do Císařského. Císařské... Nějaký dojmy ze srazu. Petro, jak prdeli. No pojď. Možná i pršelo, vy? Asi jo. Čiže jak tam coval k tomu baráku, jsem neletěl z práce na Bavoráku. Jo? No tam za tou zatáčku je to nebezpečné. No stejně s tím letíš, abych se bál, ty vole. A teď... Tak mi to škýtalo do šebru. Teď už ti to... No, já jsem tě chtěl natočit, ty vole, a to by to tam zdechlo akorát. No, tak jako párkrát to zacukalo a jsem říkal, ty vole, důle, tady pěkná výhra, kluci, gratuluju.